Krásný dobrý den. Alchymie ženského podnikání mi dala křídla. Dala mi křídla tam, kde mi je doba vzala a já jsem potřebovala najít nějakou jinou cestičku, jak se realizovat, jak plnit to své poslání a jak dostat to, co tvořím, k lidem. Povedlo se mi díky Alchymii ženského podnikání vytvořit svůj první online kurz, který rovnou byl velmi úspěšný. Prodalo se ho 80 kusů za 180 tisíc korun, takže to bylo pro mě úplně obrovské wow. Naučila jsem se, jak tvořit online kurzy, naučila jsem se, jak je prodat, jak vydělat peníze a hlavně jsem získala obrovskou podporu žen a obrovskou důvěru v sebe. Posunula jsem sebe, vyrostla jsem obrovským způsobem a věřím, že teď už budu pokračovat krásně dál a dál v tom, co Alchymie ženského podnikání nastartovala, protože teď už je to tak rozjeté, že se to nedá zastavit a přála bych ten krásný pocit všem, protože to je ten nádherný pocit, že mám křídla a můžu.